O mě osobně STB se mě snažilo unést 4krát. Posledně, poprvé to byla akce, která byla s nějakým doktorem Černý, poslal nějakého doktora Černého, který byl z Olomouce, takzvaný přítel mé známý, mé sestry. Ten mě navštívil, já jsem se s ním setkal 3krát v Německu. Ten mě lákal, abych přijel do Vídně. Ten Pavel Žáček, o tom myslím napsal taky článek, v tom, mají tam časopis v tom ústavu, jak oni to dělali. Poprvé ale jsem se dozvěděl od FBI, když jsem přišel z vojny do civilu, tak já jsem žil několik let v Německu. Zavolal mě tam FBI, přišel ke mně a říká, hele, spál si dnes hned kufry na letadlo zpět do Ameriky. A pan Lec, zrovna jsem tady otevřel šéf, teďka já se o sebe postarám. On pán, běž hned do toho, poněvadž my máme zprávu, že tě chtějí buď uníst nebo zabít tady, poněvadž přešel někdo, on mě neřekl, jestli to bylo někdo od Volkspolizei ve východním Německu, nebo jestli to byl někdo z Čech. Tak já jsem říkal, já na žádný pád nejdu a on když se něco odehraje, tak mě zavolej, dá mě svoje telefonní čísla privátní a tak dále, nebo abych zavolal, abych to ohlásil, tehdy spolupracovali s západoněmeckým protiagentní službou, abych těmto řekl, že oni budou o tom informováni. Od té doby to bylo to poprvé, co jsem slyšel, kdy se to odehrálo, a pak to byl ten Černý, a později naverbovali, byly 2 další pokusy, naverbovali sestru Egona Plecha, to byl jeden kluk, který dostal, myslím, 16 let, který s náma taky spolupracoval, a pak naverbovali taky jednoho Pepík, se jmenoval Josef Jína, ten ještě dneska žije v Čechách. To byl můj spolužák ze školy a tehdy, jak to udělali, poněvadž Jína, jak by se dozvěděl moji adresu, se dát se mnou do styku. Tehdy moje manželka s mojima dcerama jela na návštěvu do Československa a oni uveřejnili v novinách adresu, přijela sem do Čech manželka vraha Josefa Mašína, který žije v Německu, a dali tam moji německou adresu, aby on měl důvod mě kontaktovat v Německu. Ten Jína mě později kontaktoval a říkal, hele, já jsem četl tvoji adresu tady v těch novinách, já dostanu povolení jet do Kanady, tam z nějaké svojí hudební, on byl hrál hudbu, tak jeho otec, oni měli nějakou továrnu na oplatky nebo něco takového. A já byl velice můj dobrý kamarád, tak on měl pomoct mě uníst, ten Jína. Tak byly celkem 4 pokusy udělané o můj únos a ten poslední byl od východoněmecké policie v 86. roce. To byla jejich ústředna někde v Drážďanech. Tak nestalo se to, jsem tady. Mohu se zeptat, vaše paní jela zpátky do Československa s dětmi za totality? Ano, ona byla moje manželka byla Němka, moje děti měly americké občanství, ty se narodili v Americe, tak tam přijela, těm nemohli nic udělat, přestože když tam byla, tak během celé ty doby, když dali tak na kufry, tak když byly tam interkonty v Praze, tak viděla, že oni šli, že je sledujou a holky malí si toho všimli a říkali, hele, ten byl tam, čekal na nás, nebo když auto jelo, tak si toho všimli těch, kteří je sledovali tam taky. A neměla s tím morální problém jako vaše manželka? Ona s tím žádný problém nedělala, páč my jsme říkali,
na ty děti, americký občany, oni si tam netroufnou. Ona měla německé občanství, na ní si taky netroufnou, nemůžou nic proti tomu dělat. Já nevím ani v kterém roce to bylo někdy... Ale já myslím, že se dá pochopit otázku, že? Nepochopil jsi otázku, ne. Ale já nevím proč, řekněte, proč by měla mít morální problém. No jako vaše paní, Jo. jako vaše žena, já osobně, kdyby můj muž měl tento problém se systémem, ten systém ho takto pronásledoval, tak bych tam v životě nemohla jít. Jo, morální v tomto smyslu. Moje manželka je dost taková to... Tak jo, tak je jiná asi. Pardon. Ne, ta s tím žádný problém nedělá, nechala se přemluvit. Tak já než poděkujeme našemu hrdinovi, protože musíme skončit to pobyt 5letí letadlo do Kalifornie, tak chci znova doporučit, abyste si přečetli aspoň některou knížku, už ne všechny, které byly napsané. Já věřím, jak jsem včera mluvil s Radkem, že se uzdraví a chtěl by znova do New Yorku přijet, že bychom tu besedu zopakovali. Samozřejmě bude zajímavější, když budete znát ten příběh, protože v tom příběhu jsou aspoň pro mě tak zajímavé, úžasné věci. Ta jejich skupina měla domluvený nějaký pravidla, jak se budou chovat. A v jedné situaci se stalo, že Milan Palmer, který před nedávno zemřel, to pravidlo porušil a v té stodole, kde se schovávali, se šel podívat na místo, kde by ho mohli vidět. Kluci ostatní byli na něj namíchaní, ale ta situace, kdy on porušil ty pravidla úplně nepochopitelně, vlastně je zachránila, protože když se dostal na to místo v té stodole, slyšel, jak si na dvoře dědek říká, že je v noci viděl, že se tam schovávají a šel je udat. Oni na základě této informace toho Milana mohli utéct. A takovýchhle příběhů, takovýchhle případů neuvěřitelných náhod je tam tolik, že já nemůžu uvěřit, že to je náhoda. Já jsem přesvědčený, že to je řízený nějakou vyšší. On věří na extraterrestrial. Já jenom jsem to chtěl přidat takovou, jak říká tady Mirek, že tam je důležitý, že se já vás přivede do doby po 48. roce, hlavně začátek 50. let, to bylo hrozný, kdy vlastně oni vraždili Vekoho jako Horáková a sami mezi sebou Slánský a tyhle. Jako kanibalovi. No, ta doba byla prostě hrozná, no tak jako ono není divu vlastně, že to takhle dopadlo, jak ty říká, že lidi věřili, že lidi doufali, že bude třetí světová válka. Všichni lidi, velký procentom doufali, že bude nějaká válka, komunisti tomu věřili, že bude válka. No oni skoro vyvolávali svým postojem, chováním. No, tak já bych chtěl věřit, že ještě předtím, že jste sledovali se zájmem, tak chci věřit, že se setkáme ještě s oběmi jednou a že to bude fundovanější, že budete vědět daleko víc, o co jde. Takže děkuji za účast, děkuji. Děkuji vám, že jste to poslouchali. Možná, že nejsme všichni stejného názoru, ale jak říkám, čím budete víc informovaní, pak si utvořte si názor.